Ahoj, tady Foxy, zdravím tě u novýho motovlogu. Právě teďkom jsem zjistil, že mi někdo poškrábal motorku. Jinak teda nacházíme se na heliportu v Českém Krumlově. Pojďme si ukázat dneska takovou oblast, o který moc lidí neví, i když jsou tady odsaď. Jinak sleduj mě na Instagramu foxyrider.cz, za chvilku už tam bude 1000 followerů a když to tam našupeme dneska to ještě sestříhám to video, tak si dáme okolo 12. hodiny, okolo půlnoci si prostě dáme live stream na Instagramu, kde se mě budete moc ptát na různé otázky, já vám budu odpovídat, můžeme dát i jakoby, že budete vysílat se mnou. Tady trénuje autoškola, tak je nebudeme kazit a pojedeme dál, jinak si tady všimněte, jo, jel jsem s tím jednou do práce, prostě jako nikde jsem s tím nepadal, jo, a prostě tady na nádrži, tady je velký jakoby škrábanec a tady taky ty vole, úplně, až teď, když jsem se to jakoby slízal, tak jsem si to všiml, jako, nevím, jestli to někomu udělalo dobře, nebo jestli mi tam hejbal s motorkou a spadla mu. Každopádně to tam nebylo vůbec. Druhá strana je OK. No, jediný, co vím, tak to bylo tady. Byla padaná na pravou stranu, ne na levou a tady to mě docela jako sere. Ale projede to ten heliport a vlastně tady je taková ulička. Akorát, že teď on tady stojí auta. Což jsem nějak ne to. Což je blbý. A já se potřebuji dostat jakoby tamhle na tu pěšinku. No, co myslíte, projedu to mezi nima? Tak to není moc dobrý začátek videa. Vejdu se tam vůbec. Ale jo. Patrně, ať někoho neškrábnu, já. A jedem. Píči, tady to zarostlo. Když tak si uděláme novou pěšinku, no. Já teď si nejsem úplně jistý, jestli jedu správně, jo. Já myslím, že ta pěšinka byla takhle tam. Supermoto Enduro, ty vole. Já myslím, že jsem tady špatně. Myslím, že jsem špatně. Jo, a už hrabu. Takže před náma je tady klacek. OK, to by šlo. OK. Kopřivy, no, co pro vás neudělám. Já doufám, že tady není taky nějaký umělej rybníček, takovej. Yeah. Je tady je ta stará. Jo, vlastně projedete se takhle po té louce. Tak, teď ze sebe sem dáte ty nádherný kytiti-mytiti. Dobrý, jsem čistý. Oh, to se mi zakouřilo z rukavice, jo? Super. To je enduro. Tak, dobrý, vypadá, že cajka, můžeme pokračovat dál. Tady vlastně je takový plácek. Je to za tím heliportem. Nevím, co tady dřív bylo, jestli tady byly nějaký budovy. Ale bacha, jo, tady je takový jumpík. A buď to můžeš skočit, jenže já mám mikrofon daný do kapsy a když se teďkom postavím, tak vlastně si ho vytrhnu. Takže já si to sjedu tady po těch schůdkách. Kdo kouká na každý video, tak by to tady mohl znát. Jo, nějaký malý rybníček. Jako fuj, vypadá ta voda pěkně hnusně. A vlastně tady máme playground. Absolutně netuším, co tady bylo. Možná kouknout do starých katastrálních map a věděli bychom víc. Projedeme to tamhle dozadu. Myslím si, že tady byly ještě schody. Nejsem si jistý, jestli tady nebo tam. Ale chtěl bych zkusit sjet schody. Na DTčku jsem to jezdil, to bylo vysoký. Jo, tady jsou. Krát by mi tady překáželo ve výhledu ta kytka, ten stromeček keř. Tak si dáme schody někdy jinde, no. A někde tady ještě musí být takhle sjezd dolů, jenže jak jste si všimli, že jako je to tady mokrý všechno, že je po dešti, tak myslím, že tam se rozbijem, protože s těma gumama, nevím, nějaký downhilly dávat.
Mám na motorce vyměněný olej, filtr, spravil jsem si SPZ-ku, jo, pro představu, prostě tři stehy, fofr pásky, fixed, můžeš jezdit dál. A nesmí tě u toho nikdo chytit, no. Jo, koukejte na to, to je šupec jak svině. A tady to určitě není cesta. Tak to bych nedal, to bych nedal. Musím najít jinou. Já nevím, jestli dál, nebo jestli už byla tam. Ale musíme to sjet, tady to. Aby jsme se dostali tam, kam chcem. Jo, jo. Čo? S kámošem se to jezdili nahoru, ale dolů. Nevím, je to dobrý nápad. Co když to neubrzdím? Oh shit, tamhle to bude ještě větší šupec. To bude klouzet jak hovado. Mám to si. To já už vidím tamhle ten strom, jak se tam rozlískám. No, tady když tak to zahodím, no. Bojím. Co když to nedám? Tam už není rovinka, jo, na té kameře to možná vypadá, že to je rovinka, ale to je jenom kopec dolů. Fuck off, ještě zavřu benzín. Ach jo, co bych pro vás neudělal. Pomalinku. Hlavně pomalinku. Oh shit. Ty brzdy pískají teďkom, jak jsou mokrý. Oh shit, hoši, motárda. Oh shit. Už nedržím zadní brzdu, oh shit. Oh shit, už jo. Už mi klouže zadní kolo, ale přední kotouč to dává. Haha, jo. No, pohodka, zadní drž. Oh, dali jsme to, yeah. Vidíš to? Takovou rejhu za náma. Tady takhle mázec. Hustý, dali jsme to. Paráda, hoši. Great job. Může to být buď downhill nebo uphill, no, ale jezdí tady i lidi na kolech, je vidět. Tak, ještě přežít tady to. Zadní kolo zablokovaný, přední dobržďuje. Ale nikdy nesmí žít tady na tom povrchu prostě s přední brzdou na full, jinak ti to prostě podjede a čau. Což je asi logicky. Tamhle vidíte tu boudu? Tak tam se ještě podíváme. Prostě ukazuju Krumlov tak, jak ho ještě neznáte. Jinak tady je taková ten autodrom, nebo prostě ta dráha pro ty autíčka, a taky už jsme tam jezdili na motorkách. Tak, a dostali jsme se teďkom do města, kde už bude provoz, no. Jo, bingo, jak koukali. Za chvilku jsou za mnou. Zákaz vjezdu. Pohodka, klasička. Vlastně teďkom objíždíme ten kemp, jo. Takže tudy. Oh, tudy ne. Shit. Tak kudy to bylo? Do prdele, já jsem tam málem někomu byl na zahradu. Tak tudy? Asi jo. Jsem tady byl strašně dávno. Jinak asi jsem mohl natočit výměnu oleje. Ale zase jsem si řekl, že to je zbytečný, protože na internetu toho máš strašně moc, jakoby z Ameriky a takhle. Takže by to byl další návod prostě o ničem, jako zbytečný, víš, jako už to někdo natočil. Takže jsem se na to vyprd, udělal jsem si to poctivě podle sebe. Jako někdy by jsem jakoby mohl ukázat fintu, kterou moc lidí nedělá při té výměně, že čistí to olejový sítko, protože tady jakoby ta motorka, tak ta má olej v rámu, jo. Takže je to tím jakoby specifický trošičku, no, od ostatních motorek. A do dalšího zákazu vjezdu. Jo, jo, rebel. Oh shit, to se mi nelíbí. A vidíte, že je fakt mokro.
Vlastně ještě to nestačilo uschnout, je po dešti. Takže na motardu jako offroad nic příjemného. Vzpomínáte si na tu chatku? Tak koukejte, jsme tady. Masakr. Hustý, ne? Koukejte na ten výhled. Prostě je halus. Až na ty vajgly a tak, jako krása, no. Koukejte, to je vejška, ty krása. Masakr. Hustý. No, jak říkám, až na ten bordel, prostě tam na odpadky. Tak jako pecička. No, byli jsme takhle tamhle dole. Když to vemeš, tak tamhle jsme projeli takhle do toho lesa nahoru a tam máš ten heliport. Takže jsme si udělali tak, vlastně jakoby takovou tu zkratku, že jsme nemuseli jet přes centro. Super. Vlastně když to znáš, tak... Tak Benga nemají šanci. Ne, jako... Jsme kámoši s Bengama, podívej. Co se ti na tom nelíbí, když je úplně krásná, ne, ty vole? Jo. Ty vole, to jsou ceny. 29,50. To prostě u LPGčka nemáš. Předěláme motorku na LPG a budeme to mít rychleji než tvrdý bob. Oh shit, ne, do píče. A na 70 km 5,2 litru, ty vole. To je docela dravec. A jo, no, vole, teď mi došlo, že tam, kam chci jet, vlastně, tak tam je jednosměrka a stojí tam docela často měšťáci. Takže to mi nestojí za pokutu. Tak to budu muset risknout tudy. Kupu počkám, pak tam normálně vědu. Buď někdo zastaví, nebo ne. Ale tamhle ta dodávka, to vypadá slibně. Yes. Počkáme tady na ten odbočovací pruh, prostě až zmizí, kdyby chtěl někdo odbočit sem. A pak to celý projedem. No. Vidíš, teďkom odbočuje auto, a ty když mu tam vedeš, tak mu uděláš akorát zle, já sobě taky. Výhoda motorek. Nečekáš v koloně. Ale zase chce jezdit takhle prostředkem rozumně, jo, ne že to voulíš, protože pak se najde hovado, který ti odbočí doleva. Jo, a bude potom jakoby problém. A právě pak si najdeš takovýhle místečko, co ti udělá to auto a nasereš se tam. Ještě někdo pouští, tak můžeš ještě poděkovat pravou nohou, že ji prostě dáš do boku, do strany, dolů. Je to takový jakože poděkuješ, no. To samý, když někdo ujebá autem při předjíždění, tak taky pak poděkuješ tou nohou a... Určitě nepodjíždějte auta zprava, jako to dělají cyklisti, to je úplně sviňárna. No, vidíš, to se nedělá. Jako cyklisti asi můžou, a věď co jim zbývá, ale... Když pak stojíš v koloně, tak si taky můžeš takhle stoupnout jakoby do té jakoby pravý strany, kdyby tě dojel motorkář zadu, tak se ještě postaví klidně vedle tebe a jsi jako auto široký. No, takhle když to postavíš, tak nezabíráš místo vlastně autu. Ten, co stojí tady, může klidně odjet a ten, co se postaví za tebe, tak taky, jo. Jo, tady to je taky dobrá storka, jako když použiješ šroubovák jako to kladívko, no. Tak to zkusíme, no. Ale, jakoby jo, ale... Fuck off. Zdravím, můžu se zeptat, nemáte na půjčení malý křížák? Já potřebuji jenom tady vymontovat žárovku. Pohoda. O, jsem celý spocený, už jsem celý mokrý. Máme půl třetí. A razím domů. Takže snad se vám video líbilo. Byl to takovej prostě pojezd, no. Ukázal jsem vám nějaký nový místa, co se tady v Krumlově dá dělat. Určitě jich je ještě plno.
A víš, jak nějaký zákaz, kde je vůle, tam je cesta.